Tady je Tomáš Očík na CESu, jsem na stánku Black & Decker a možná byste si řekli, co může být důvodem, proč Black & Decker vystavuje na CESu, tak je to tato baterka. Ta je totiž inteligentní, je spárovaná s mobilním telefonem, takže můžete rovnou o té baterce vidět, jak je nabitá, můžete ji tady vidíte, že ji můžete na dálku i zamknout a nebo i najít. Takže ve chvíli, kdy třeba chcete, aby někdo nepoužíval vaše nářadí, můžete si ty chytré baterky prostě vypnout bezpečně přes aplikaci. A podobně, protože máte možnosti to jakým způsobem najít, ve chvíli, kdy třeba máte to někde schované, dlouho to nepoužíváte, tak můžete zmáčknout locate a začne to blikat a pípat, takže to dokáže ten najít. Další novinka je, že to má, má to nastavené také USBčko, takže to funguje jako normální klasická powerbanka. Takže to jsou chytré baterky od Black & Deckeru Smartec, které tedy propojují svět toho kutilství a nářadí s mobilními technologiemi.